Všechny vás srdečně vítám na dnešním 30. reprezentačním hanáckým bále. Jménem mých kolegů, starostů a starostek obcí mikroregionu Království. Dnes jsme se sešli, abychom společně oslavili hanácký folklor. Tuto krásnou tradici je potřeba, aby se dostala co nejširší veřejnosti. A já vám všem moc děkuji, vystupujícím i divákům, že jste dnes přišli, abychom mohli společně tuto tradici dále rozvíjet. Chtěla bych moc poděkovat všem sponzorům, pořadatelům, pomocníkům, protože bez toho bychom nemohli tyto bály pořádat. Dolina, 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 podej sa prechodíva milá, hore dolinačku zbiera zeliváčku, na moju bolavú hlavičku. I jako Ivana vyhrává velké vykrmené prase. First performance, I took my brains home, man.